Dobrý den, Tomáš Jirkovský Remax. Za 6 let to točím realitní videa, už jsem natáčel skoro všechno, ale les ještě ne. Všechno jednou poprvé, takže jsem v Lašovicích u Rakovníka, v místní části zvané Libie, a na kopci nad ní se nachází na prodej zhruba hektar pěkného zrostlého lesa. Pojďme se na to podívat. Na snímku z mapy si nejprve ukážeme tvar pozemku, je to jakási hokejka a tady už jsou fotky přímo z lesa, jedná se o vzrostlý borovicový porost s listnatými nálety, terén je mírně svažitý, ale dostupný i obyčejným traktorem, není nutná žádná speciální pásová technika, vzdálenost od asfaltové silnice je v průměru o 200 metrů. Na mapách CZ je potom 2D vidět poloha lesa na kopci u místní části obce Lašovice zvané Libie. S Afrikou to tady ale nemá vůbec nic společného. Takže všechny fotky, videa, mapy, letecké snímky jste si právě prohlédli. Tak už zbývá se jenom vypravit osobně, no a pokud budete mít zájem, volejte 739 544 145. Děkuji.